Vyrazit na výlet vlakem nebo autobusem po Blzeňském kraji, ale i do sousedního Bavorska bude letos ještě jednodušší. Bude nám totiž stačit jedna jízdenka. Plzeňský kraj, sousední Horní Falc a Dolní Bavorsko se společně domluvili na spolupráci a obě země si budou navzájem uznávat jízdenky ve vlacích i autobusech. Ta, kterou můžeme koupit na české straně, se jmenuje Turista Plzeňském a Bavorském a platí vždy celý jeden den. Pokud si ji koupíte v rámci okresů příhraničních, tak za stejnou cenu můžete jezdit až do Německa a funguje to i obráceně, to znamená, že německý kolegové můžou dojet až k nám. Myslíme si, že to využití bude právě na tu turistickou sezonu a taky proto jsme to spouštěli v těchto dnech, právě proto, že se nám turistická sezóna toho letošního leta blíží. Naše sousední země nabízí celou řadu zajímavých míst, která stojí za návštěvu. Spoustu z nich známe díky lyžování, bazénům nebo zábavním parkům. Věděli jste ale, že třeba městečko Salzbach bylo za vlády Karla IV. hlavním městem tzv. Nových Čech? I sem se můžeme s jednotnou jízdenkou přijet podívat. Karl hat die Stadt Sulzbach, die sehr gern hatte, wie formuliert. Karel IV. měl město Sulzbach, jak sám řekl, velmi rád a pravidelně ho podporoval ve všech oblastech, v oblasti kultury, církve, hospodářství. Zde na zámku nechal zbudovat císařskou rezidenci. Proběhla zde velká přestavba, vznikl tu honosný dvůr, aby se císař v Sulzbachu cítil opravdu dobře. Další zastávkou, kam se můžete nechat svést, je Leuchtenberg, jeden z nejoblíbenějších hradních komplexů v německém pohraničí, který leží na historické obchodní cestě mezi Čechy a Bavorskem. Díky svému šarmu je hrad Leuchtenberg, ne nadarmo v některých knihách, označován jako Akropolis Horní Falce. Mimochodem je také oblíbeným místem pro konání svateb a je tedy bez jakékoliv nadsázky naším symbolem. Typů, kam vyrazit by bylo mnohem víc. A určitě vám je rádi poradí ve společných česko-německých infocentrech, například na nádraží v železnoludském Alžbětině nebo v Plzni na náměstí republiky. Výhodou výletu vlakem nebo autobusem je také to, že si můžeme užít další, co mají západní Čechy a Bavorsko společné, tedy pivo. Samozřejmě v Bavorsku ta pivní tradice je trošku vylepšena tím, že oni tu toleranci alkoholu v krvi za volantem mají na rozdíl od České republiky, ale právě při těch přejezdech by to byla nevýhoda. Celodenní jízdenka za zvýhodněnou cenu platí na celém území našeho kraje a díky přesahu do Německa nabídne i řadu možností a cílů letních výletů. Jestli by lidé takovou možnost využili, to jsme zjišťovali v naší anketě. S rodinou jako často cestujeme vlakem i autobusem, takže určitě o prázdninách si uděláme výlet do Bavorska. Na zapas Bayernu bych si zajel, no. <laughs> ale tak no, Bavorsku je to celé zajímavé. No. Jo, tak to asi by přijde takový jako přijatelný. No. Já. Já si myslím, že určitě, protože my jsme s kamarádkami jako ze třídy přemýšleli, že pojedeme někam na výlet v létě a ještě tím, že studujeme, tak potřebujeme nějaký výhodné jízdenky a ještě se učíme německy, takže si myslím, že tohle bude úplně perfektní. Společnou jízdenku můžeme využít během celé hlavní turistické sezony od 4. června až do 25. září. A nejvýhodnější je pro skupinu nebo rodinu. Na celý den stojí 360 korun.